Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás na 16. zasedání Zastupitelstva města Jindřichův Hradec. Na dnešním zasedání je přítomno všech 27 zastupitelů. Konstatuji tedy, že zastupitelstvo je usnášeníschopné. Zápisem z dnešního jednání zastupitelstva pověřují pracovníci Městského úřadu paní Ivu Korandovou. Zápis z 15. zasedání byl ověřen paní doktorkou Budujánovou a panem magistrem Pumprem. Předkládám ke schválení návrhovou komisi a ověřovatele zápisu. Návrhovou komisi ve složení pan inženýr Votava mluvčí, pan docent Pokorný a pan zastupitel Vyhnálek a ověřovatele zápisu ve složení pan inženýr Mrvka a pan inženýr Strachota. Otvírám tímhle diskuzi připomínky k návrhu. Když tomu tak není, prosím o hlasování. Děkuji za hlasování, návrh byl schválen. Dále byl předložen program zastupitelstva, byl vám doručen, tak jak byl předložen. Jsou návrhy na doplnění změnu? Není tomu tak, poprosím tedy o hlasování o programu. Děkuji za hlasování, program byl schválen. Přistoupíme tedy k bodům tak, jak byly předloženy. Máte před sebou zprávu o činnosti jednotky sboru dobrovolných hasičů města Jindřichův Hradec za rok 2023. Tuto zprávu budeme brát na vědomí. Ve zprávě je popsáno, kolik má jednotka členů, v jakém je zařazení, kolik měla jednotlivých zásahů, u jakých jednotlivých situací zasahuje, je důležitou součástí integrovaného záchranného systému. Co se týče třeba technického vybavení nebo čehokoliv dalšího, snaží se i aktivně zapojovat, ať už do dotačního programu kraje nebo případně hasičského záchranného sboru. Ve vztahu k tomu je i dobrý, když ta informace je veřejně známá, aby se vědělo, jakým způsobem fungují. Prosím, nemýlit si úplně Sdružení dobrovolných hasičů, ačkoliv ty členové se hodně prolínají, a jednotku, která má jiný režim. Ve zprávě jinak máte asi popsány všechny skutečnosti, které se k tomu vztahují. To dám tímhle k tomuto bodu diskuzi, když by byly nějaké dotazy nebo cokoliv. Pan inženýr Mlčák. Tak hezké odpoledne, dobrý den. Chci se jenom zeptat, v tom materiálu je avizovaná statistika 2018 až 2023, ale pardon, už jsem si všiml, že tam je druhý sloupeček, omlouvám se. Děkuji. Nikdo další se nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o materiálu, tak jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem je žádost o povolení splátek dluhů. Ačkoliv se nejedná o vysokou částku, tak jak tomu bývá v jiných případech, tady se jedná spíš o lhůtu, po kterou bude splácena vlastně tahle ta částka. V materiálu máte popsány všechny skutečnosti, které se k tomu vztahují, včetně toho, že bude prováděn vlastně dohled naším sociálním odborem, aby byl splátkový kalendář dodržen. Vydám tímhle diskuzi. Není tomu tak. Poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem je informace o vzniku energetického společenství
kterou bereme na vědomí. Město dlouhodobě se snaží pracovat s energetickými zdroji, který má, a celkově s tím, jakým způsobem přistoupit do budoucna k tomu, aby dokázalo třeba i aktivně regulovat některé případy, které v tomto případě můžou vzniknout. Jedna z možností, která se nabízela, je i vstup do energetického společenství, na který vypsalo ministerstvo výzvu, která je dvoukolová. My jsme se přihlásili s tím, že vlastně do toho vstupuje město se svými příspěvkovými organizacemi a ve spolupráci s nemocnicí Jindřichův Hradec. V rámci toho opatření asi smyslem i cílem nebo opatření v rámci projektu je nastavit základní právní rámce a parametry tak, jak by v budoucnu mohly energetická společenství fungovat. Pilotní projekt má být cirka asi pro 40 subjektů. Věříme, že se nám povede uspět, protože jsme docela hodně se snažili spolupracovat s oblasti, který tomu, nebo se společnostmi, který tomu rozumí, dávají nám i určitým způsobem doporučení a do budoucna by z toho mohlo i vyplynout, že třeba některou budovu jenom zateplit, neinstalovat na ní fotovoltaiku, protože jsme schopni instalovat fotovoltaiku na jinou budovu a následně to spotřebovávat. To je jenom příklad. Samozřejmě pak potom jsou tam další věci, jako je třeba tepelný čerpadla, jejich využití a i vznik do budoucna třeba pozice energetického manažera, který by ve své podstatě dokázal nějakým způsobem aktivně ovlivňovat i ty subjekty v případě, když řeknu škola v létě a nespotřebovala elektřinu, tak se spotřebuje třeba na zimním stadionu nebo v nemocnici nebo kdekoliv jinde a budeme mít mezi sebou i nastavený základní právní rámec toho, jak ta spolupráce má vypadat a i do budoucna, kdybychom chtěli přizvat další subjekty, nemá to být uzavřený společenství, takže ty dokumenty, které vzniknou do budoucna, mají počítat i s tím, že se přidá třeba, já nevím, SVčko, přidá se výrobce, které jsou soukromí, kdokoliv další, ale zatím pro tu prvotní modelaci jsou 3 kategorie. My jsme v kategorii 2 se přihlásili, tak pracujeme jenom se subjektama, který má jak kdyby veřejnou kontrolu, to znamená město, případně nemocnice. Nemocnice je v tomhle směru připravená, aspoň co mám informace, si vybudovat vlastní fotovoltaiku, ale není schopna si vyrobit takovou produkci, aby si utáhla svůj vlastní provoz, takže i pro ně je ten postup do budoucna výhodný, že budou umět s náma se domluvat v případě, že bychom měli přebytky, cokoliv dalšího. Uvidíme, jak se nám povede obhájit, zatím nemáme ještě informace, jak jsme postoupili dál, případně jak se to dál vyvíjí. Očekáváme, že se nám z ministerstva ozvou případně po to druhý kolo. Jinak vesměs jsme se snažili asi co možná nejvíc těch skutečností popsat do důvodové zprávy. To dám tomuto bodu diskuzi. Není tomu tak, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem je územní studie revitalizace sídliště Hvězdárna Jindřichův Hradec, návrh zadání. Zde vycházíme z obdobného principu, jak bylo zpracováno zadání a celkově postup při revitalizaci sídliště Vajgar, zejména vlastně i postup, který bude veřejný dotazníkový šetření, projednání s obyvatelama, zpracování návrhu, následně projednání výsledků. Mluvíme cirka asi o roční práci, tak jak tomu bylo u sídliště Vajgar, s tím, že vlastně i v minulosti tohle zadání schvalovalo zastupitelstvo, proto je předkládáno, ačkoliv by teoreticky bylo možné, aby to předložila nebo schválila jenom rada. Na druhou stranu považujeme vzhledem k tomu, že se bavíme o relativně velké oblasti, za rozumné, aby jsme měli všichni tyhle informace. Nadále bude platit i, že vlastně u toho vstupu bude možný předkládat, tak jak budou obyvatelé předkládat návrhy, co posoudit nebo případně dávat podněty, tak při tom dotazníkovém šetření sběru analytických dat, tak to bude fungovat. Počítá se i ze spolupráci s Vysokou školou ekonomickou, tak jak tomu bylo právě u sídliště Vajgar. Otevírám tímhle diskuzi, pan doktor Kinšt. Dobré odpoledne. Já samozřejmě kvituji vznik té územní studie. Doufám, že se osvědčí podobně jako u sídliště Vajgar. K tomu návrhu toho zadání mám jenom jednu připomínku. U toho bodu 4.4.6 doprava v klidu, tam se řeší parkování. My jsme na sídlišti Hvězdárna na dopravní komisi opakovaně řešili parkování,
který na Hvězdárně je v některých místech nebezpečný nelegální parkování, protože zamezuje možnostem nástupu vozidel integrovaného záchranného systému. Myslím si, že by možná ještě stálo za to tu koncepci doplnit právě o tyhle připomínky dopravní komise ve smyslu v podstatě nějakého uspořádání takového, aby tam ta možnost nástupu hasičských nebo vozidel nebo sanitek v tom úzkém prostoru, kde často ty auta parkují nelegálně, byla umožněná. Co se toho týče, tak samozřejmě zpracovateli budou poskytnuty veškeré podněty, které budou k dispozici, ať už od jednotlivých komisí nebo případně něco zpracovalo CDV. A ten problém na těch sídlištích je asi na všech. Když se stojí třeba v křižovatce nebo kdekoliv jinde a ta technika by tam měla do budoucna problém se vytočit. Tady mají být identifikované lokality ve vztahu k tomu, kde by se dalo po případě ještě dobudovat nebo nějakým jiným způsobem řešit, protože prozatím nemáme možnost obyvatelům nabídnout alternativu, když bychom ji třeba, já nevím, teď natvrdo začali zamezovat křižovatky, kam by měly ty vozidla odstavit. Takže by to řešení mělo být v tom širším měřítku, ale určitě jim to bude předloženo. Kdo další se už nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou rozpočtová opatření schválená radou města. Poprosím paní inženýrku Blížilovou. Tak děkuji, pane starosto. Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás také pozdravila. A začnu jediným materiálem, který si na dnešní zastupitelstvo připravil odbor finanční. Je to standardní materiál a týká se rozpočtových opatření, které schválila Rada za měsíc duben 2024. Tentokrát máme před sebou 3 druhy rozpočtových opatření. Jsou to rozpočtová opatření do 500 000, rozpočtová opatření týkajících se změn ve finančních vztazích k jinému rozpočtu a nemají obě dvě rozpočtová opatření vliv na saldo rozpočtu a na závěr čerpání rozpočtové rezervy. Všechny případy jsou podrobně rozepsány v příloze tohoto materiálu. Můžu je tady přečítat, ale když budete chtít, tak se asi radši zeptejte, ať nezdržuju. Děkuji, pane starosto. Děkuji za uvedení materiálu. Otevírám tímhle diskuzi k danému materiálu. Není tomu tak. Poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl schválen. Dalším bodem je smlouva o bezúplatném převodu pozemku parcelní číslo 3755 a 3756 katastrálním území Bugu Jindřichova Hradce. Poprosím pana místostarostu Staňka. Děkuji, pane starosto, za slovo. I ode mě, dámy a pánové, hezké odpoledne. Takže materiál číslo 9, smlouva o bezúplatném převodu. Jsme v katastrálním území Buk. Jedná se o pozemek parcelní číslo 3755 a parcelní číslo 3756. Jsou to pozemky, které jsou buď v blízkosti, nebo se přímo tyto pozemky nachází pod účelovou komunikací. Je zde bezúplatný převod od Úřadu pro zastupování státu věcech majetkových. Asi nemá smysl k tomu nic víc dodávat. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu. Otevírám tímhle diskuzi. Není tomu tak. Poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem našeho jednání je smlouva o bezúplatném převodu pozemku 249/3 katastrální území Dolní Radouň. Poprosím rovněž pana místostarostu.
Ano, obdobný materiál, tentokrát jsme v Dolní Radouni. Je to takový opravdu ten žlutý obdélníček v tom velkém pozemku fialově ohraničeném, taktéž bezúplatný převod. Tentokrát se jedná o zeleň od ÚZSVM. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu. Otvírám tímhle diskuzi. Kdo se nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování. A hlasování o návrhu, tak jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Máme tady opět smlouvu o bezúplatném převodu, tentokrát katastrální území Buk, parcelní čísla 29/3 a 101/2. Poprosím pana místostarostu. Ano, do třetice bezúplatný převod od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, pozemek, parcelní číslo 23 a parcelní číslo 101/2 KU Buk. Teď koukám, že tam, jo, teď to je správný obrázek. Děkuji. Za mě všechno, díky. Děkuji za uvedení materiálu. Otvírám tímhle diskuzi k danému materiálu. Není tomu tak. Poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Máme tady další smlouvu o bezúplatném převodu pozemku, tentokrát v katastrálním území Děbolín. Poprosím pana místostarostu. Ano, tentokrát se jedná o bezúplatný převod pozemků v katastrálním území Děbolín od Státního pozemkového úřadu. Jsme vlastně poblíž naší čističky v Děbolíně, kde bychom měli získat pozemky od státního pozemkového úřadu. Asi nemá smysl, abych tady četl parcelní čísla. Jsou to prostě komunikace a pozemky těsně související jsou to komunikací k té čističce. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu. Otvírám tímhle diskuzi. Kdo se přihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dále máme koupě pozemku parcelní číslo 2114 katastrálním územím Matná od povodí Vltavy. Poprosím pana místostarostu. Tak bohužel tady se nejedná o bezúplatný převod, který se jedná taktéž o státní organizaci, to je Povodí Vltavy, státní podnik. Zde je koupě pozemku parcelní číslo 2114, tentokrát jsme v katastrálním území Matná. Z důvodu plánované revitalizace návesního rybníka v Matné je důležité získat pozemek, parcelní číslo 2114, kde se právě nachází otevřená stoka, která přivádí vodu do našeho rybníka. Oslovili jsme Povodí Vltavy o možnost prodeje, kdy na začátku požadovali cenu zhruba 360 korun za metr čtvereční a nakonec po některých jednáních jsme se domluvili na ceně zhruba 38 korun za metr čtvereční, tudíž za celkovou cenu 26 230 korun bez DPH a plus samozřejmě náklady spojené se smlouvou výši 7 643 korun. Tak to je to navržený v návrhu na usnesení. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu. Otvírám tímhle diskuzi k tomuto bodu.
Není tomu tak, poprosím tedy o přípravu hlasování. Hlasování o koupi pozemku v souladu s usnesením. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem je žádost o prodej části pozemku, parcelní číslo 4005/. První záměr, poprosím pana místostarostu. Tak, žádost na město si podala paní Věra Hrbková na odkup části pozemku, parcelní číslo 4005/1. Jsme v katastrálním území Jindřichův Hradec. Zhruba ta výměra požadovaná je 70 metrů čtverečních. Paní Hrbková si požádala o prodej tohoto pozemku za účelem vybudování nového oplocení. Tento pozemek se nachází, za mnou to vidíte, ten obrázek, mezi vlastně zahrádkářskou kolonií a lesním pozemkem, který je poměrně většího rozsahu, větší výměry a je v majetku města. Tato lokalita je právě ta zahrádkářská kolonie směrem na Jindřich. Na základě stanovisek odborů a služeb města, které máte v důvodové zprávě, tak jsou v naprosté většině negativní, taky z tohoto důvodu Rada města nesouhlasila s přijetím záměru prodat tento požadovaný pozemek. Děkuji za uvedení materiálu. Otevírám tímhle diskuzi k tomuto bodu. Kdo se nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dále máme prodej části pozemku 1916/2 katastrální území Jindřichův Hradec za zpětvzetí žádosti o směnu pozemku v katastrálním území Jindřichův Hradec. Záměr, poprosím pana místostarostu. Tak, děkuji za slovo, pane starosto. Materiál ohledně záměru směny, to znamená část pozemku parcelní číslo 3686/13, včetně chodníků, za pozemek parcelní číslo 1916/2, který je ve vlastnictví města, byl projednán na zastupitelstvu 22. listopadu loňského roku a tento záměr směny byl schválen. Dopisem ze dne 27. listopadu taktéž loňského roku společnost Univerzálie H vzala svoji žádost o směnu pozemků zpět. Následně si podala žádost 6. února již letošního roku s tím, že upřesnila, že přestože tu žádost o směnu vzala zpět, tak zájem o koupi předmětného pozemku, který vidíte za mnou, tak dále trvá. Tento pozemek, máte to uvedeno v důvodové zprávě, bezprostředně navazuje právě na budovu hotelu Florian. Tak. A co se týká usnesení Rady města, tak můžu zmínit, že poměrně po delší diskuzi 14. února letošního roku na základě usnesení Rada města revokovala své původní usnesení a dále souhlasila s přijetím záměru prodat předmětný pozemek tak, jak je uvedeno v návrhu na usnesení. Informace kolem těch stanovení cen za metr čtvereční i celkové, za tu celkovou výměru přes těch 100 metrů máte podle mě velmi dobře popsanou v důvodové zprávě a nemá smysl, abych to tady zdržoval. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu. Otvírám tímhle diskuzi k tomuto bodu. Pan inženýr Mrvka.
Děkuji za slovo, pane starosto. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Vy si vzpomínáte na měsíc listopad, kdy tento materiál byl tady projednáván. Já se dneska nechci vyjadřovat k tomu, zda prodat, neprodat. Mně jde spíš v tomto okamžiku o určitou technikálii, která z mého pohledu je trošku problematická, z mého pohledu i do budoucnosti, protože v tomto případě rada použila svoji pravomoc a oproti tomu, že jak je tady uvedeno v důvodové zprávě, že tam máme dva znalecké posudky, tak stanovila jinou vyvolávací cenu v obálkové metodě. Já bych chtěl upozornit na to, že je to samozřejmě podle zákona o obcích. Tam není žádný problém. Rada může navrhnout zastupitelstvu vyšší cenu, nižší cenu, ale tady byl dlouhodobě léta takový určitý úzus, že se, když už se prodávají pozemky města, tak se prodávají buď za cenu stanovenou znaleckým posudkem. Když je to obálková metoda, tak tento znalecký posudek je vedený jako minimální cena, anebo pokud jsou to pozemky, to jsou takový ty cancoury, kdy se nespracovává znalecký posudek, tak cena se stanovuje podle ceny již použité v dané lokalitě, dejme tomu v posledních několika letech, aby to bylo v podstatě trošku srozumitelné. Já právě proto jsem trošku tady v rozporu s názorem rady a myslím si, že bychom v tom měli samozřejmě pokračovat. Já bych chtěl dopředu říct, že na tom nemám žádný osobní zájem. Jde skutečně o technikálii a je to i do budoucna, když může ve vedení města sedět úplně jiná koalice, abychom se na takovým podobným postupu domluvili. Nejsem ani ovlivněn zajímavým vystoupením majitele v měsíci listopadu tady na zastupitelstvu, takže ani pozitivně, ani negativně. Beru to skutečně jako technokrat a dovolil bych si vrátit protinávrhem v tomto usnesení nabídkovou cenu do původní hodnoty, což když si to spočítám podle toho znaleckého posudku, tak je to 108 metrů krát cena, která je tam uvedená, tak to vychází asi 173, 340, tak já bych navrhoval v té první v bodu usnesení číslo 2, odrážka 1, teda odstavec odrážka 1, pomlčka 1, by to znělo obálkovou metodou za minimální cenu, nabídnutou cenu dle znaleckého posudku číslo 6999/2024 ve výši 174 korun. Myslím si, že do budoucna bychom měli i takto postupovat, ať se jedná o kohokoliv, protože samozřejmě ten zákon o obcích je takový, že rada by mohla v tom ty ceny stavovat podle toho, jak je komu kdo sympatický nebo méně sympatický. Takže, jestli dovolíte, to je můj návrh. Já děkuji za přednesení vašeho návrhu. Tahle problematika byla diskutována, a musím ve své podstatě na radě to prošlo, jsem byl jeden z těch, kdo proto zvednul ruku, na druhou stranu pak jsem musel přiznat, že ta argumentační linie, ty předvídatelnosti rozhodnutí a toho, že ten postup máme nějakým způsobem stanovený a vesměs i v lednu jsme ho použili jsme ho v jiných případech, tak má svoje opodstatnění a musel jsem přiznat, že ve své podstatě jsem měl dodržet to, co bylo nějakým způsobem zvykem a ve vztahu k tomu protinávrhu, tak se k němu přikloním. Pan inženýr Chalupský.
Dobrý večer, děkuji za slovo. Já bych jenom v podstatě zopakoval to, co jsme tvrdili už posledně, nebo to naše stanovisko, že nenutně potřebujeme ten pozemek jako město prostě prodávat, zbavovat se ho. Je tam udělaná studie a předpokládá se, že se asi bude dál rozvíjet ohledně tyršových sadů, takže úplně přesně nevíme, jak tam ta situace bude probíhat. Takže si myslím, že to není úplně šťastný se toho teďka jakoby násilím zbavovat, protože ten důvod vůbec není. Pokud by nakonec teda zastupitelstvo naznalo, že chceme se toho pozemku zbavit a chceme to prodávat, pak zase opakuju to, že by to mělo být prostě jednoduchou, nějakou transparentní metodou za co nejlepší cenu. Já když jsem si přečetl ten materiál, tak jako to nějakým způsobem prodáváme, ale navěsili jsme tam spoustu bubáků, spoustu nějakého, co všecko nejde a bude se muset jednat a podobně. Takže to taky jako mi připadá, že to není úplně ideální, protože když budu jako soukromník chtít něco prodat, tak samozřejmě udělám maximum pro to, abych to, co prodávám, tak to prodával v co nejlepším světle a byl jsem schopný realizovat co nejlepší cenu. K tomu, co říkal pan inženýr Mrvka, mně to spíš připadá, že trošičku tady vznikla obava z toho, že vlastně rada prokázala to, že ti, co posledně hlasovali pro tenhle návrh, tak v zásadě se dopustili toho, že by poškozovali město. Protože nový znalecký posudek ukázal, že vlastně ta cena, nebo minimálně vyvolávací cena by měla startovat úplně na jiných hodnotách. Takže možná to je teďka jako důvod toho, že je snaha to vrátit na tu původní, protože už původně se hlasovalo a odhlasovalo se nějakých řádově 130 000 a dneska vlastně nový znalecký posudek ukázal, že ta minimální nabídková cena v obálkové metodě by měla startovat někde kolem 300 000 korun. Děkuji. Tak, já začnu od konce. Asi ve své podstatě víte, že se cena v čase vyvíjí a v roce 2023, když se dělá znalecký posudek, vstupují do toho jiný faktory než v roce 2024, když se promítne třeba změna cenové mapy jako ve státě, inflace, cokoliv dalšího a všechny ostatní faktory, které se pro výpočet ceny používají. Já myslím, že by si asi žádný znalec úplně nelajznul toho, že by tam dal razítko, že ta cena je taková a prostě předložil nám to ke schválení. To je asi tak jeden bod. Další bod je, vy jste řekl, že tam máme popsané bubáky nebo cokoliv dalšího. Já nevím, jsou tam asi, když se na to podíváme zpětně jakýmkoliv jiným způsobem, jsou tam napsané věci, které vyplývají z platné legislativy. Od 1.7. budeme mít i platný nový stavební zákon, který dokonce v mnoha ohledech bude i přísnější. Když tak mě popřípadě pan místostarosta Staněk měl rád doplní, když bude potřeba. Další věc je, když myslíte, že to má takovou tu hodnotu, tak samozřejmě nikdo vám nebrání si to zakoupit a nějakým způsobem realizovat. Ve vztahu k realizaci záměru nebo i ty studie do budoucna Tyršova areálu asi všichni víme, jak to probíhá, když se cokoliv realizuje, komunikuje se i s těma, který mají sousedící pozemky, přilehlí cokoliv dalšího. Nejsme tam sami, jo? Bavíme se i o tom, že máme z druhé strany obyvatele rodinných domů, máme tam potom další obyvatele, kteří tam jsou a to prostě bude muset taky nějakým způsobem fungovat. Asi stěží bychom na tom pozemku tam udělali zázemí pro staveniště nebo cokoliv dalšího, protože by nám to ani nedovolilo. A taky musíme brát potaz ještě jednu věc, která nějakým způsobem je otázkou, jestli ten pozemek má pro nás až takovou strategickou hodnotu, jak popisujete, ale daně potom s něj bude platit, když tak nový majitel, jo, když to vemu i tímhletím stylem. Pane doktore, zeptám se, můžu vás přeskočit, asi pan inženýr chce na mě, jo? Tak máte opět slovo. Já se vyjádřím k tomu, cena se vyvíjí. Samozřejmě snaha je tady něco oargumentovat a nějak to obhájit. Jestli jsme v listopadu měli nějakou cenu a dneska jsme v únoru, tak to jsou 3 měsíce. To znamená, nezpochybňuju nějaký posudek jako znalce, spíš se zamýšlím nad tím, proč jsme neudělali už v listopadu ten aktualizovaný posudek, aby jsme věděli, která cena je reálnější tomu aktuálnímu trhu. Takže jestli v listopadu jsme se bavili o nějakých penězích a o 3 měsíce později tam máme v podstatě víc jak jednonásobek nebo víc jak jednonásobek té ceny, tak o tom já mluvím. Tak já jenom zopakuju, že on byl aktuální v listopadu 2023, protože vycházel z metodiky pro rok 2023 a vychází se z metodiky pro rok 2024. Tím pádem tam samozřejmě může nastat rozdíl. Pan doktor Kopřiva.
Dobré odpoledne. Já bych se jenom chtěl zeptat, na rozdíl od té první žádosti, kdy pan Blábolil navrhoval tu obálkovou metodu, v té druhé žádosti už to není. Chtěl jsem se zeptat, proč jsme, když už to teda chceme prodat, proč jsme to neudělali adresně, ten prodej? Protože podle mě, je tam v podstatě buď město nebo Florián, že jo? Jakoby tam nikdo jiný asi jakoby o tu parcelu v podstatě by neměl zájem. A druhá věc je teda, že pokud už by to město chtělo prodat, tak jestli by pro město nebylo výhodnější, kdyby zajistilo ty nezbytné povolení, takový to povolení ke sjezdu u odboru dopravy a u policie a potom ten pozemek teda prodal jakoby už s možností parkovacích míst. Děkuji. Takhle. Adresný záměr to není, že kdyby byl kdokoliv, tady jsme i slyšeli názor, že to může být zajímavý, tak má možnost. Na druhou stranu, my ty souhlasy, bez souhlasu majitele sousedního pozemku stejně nedostaneme. Jo? Takže tam jsme v začarovaném kruhu, kde bychom se, když bych to řekl laicky, honili vlastní ocas a to asi není nikoho cíle mít stále v bludném kruhu dokola. Máte slovo? Já jsem se ptal na ten adresný prodej, protože jsme se tady minule s panem bakalářem dohadovali a já jsem vždycky schválil prodej kousku pozemku, ať Jitřenka nebo ostatní, kdy to přilíhalo v podstatě té nemovitosti. Proto se na to ptám, proč jakoby adresný prodej. Děkuji. Zvolila se tentokrát bez adresního, když to tak vemu, jako právě jak jsem popisoval, že je tendence, že by mohl být. Samozřejmě adresní by byl účelnější. To s tím docela souhlasím, že v některých případech to dává větší smysl. Ale vedu. Pan inženýr Hudler. Teď už mě to slyší? Pan Chalupský říkal, že se tady cenový odhad navýšil o 1,5 násobek. Já, když jsem ten materiál četl, tak jsem to tak nečet. Já jsem viděl, že se navýšil maximálně o 20 nebo 30 tisíc. Jestli to správně pamatuju. Tak bych byl rád, aby to tady nezapadlo, protože tady bylo obviňováno zastupitelstvo, že by něco chtělo předtím prodat velice levně a to určitě není pravda. Pokud jsem si ten materiál nastudoval správně, mohl bych na to dostat odpověď? Děkuji. Já vycházím, možná jsem se nepřesně vyjádřil, ne cenový odhad jakoby od znalce, vycházím z toho, za jakou cenu byla nabídnuta původně k prodeji ta nemovitost a za kolik je nabídnuta teď. To bylo předmětem de facto příspěvku pana inženýra Mrvky, který říkal, že rada de facto rozhodla o vyšší částce a on i v této souvislosti, tak abychom postupovali technicky stále stejně, použili znalecký posudek. Proto, jak kdyby v tom návrhu je ta vyšší částka, je tam vlastně uvedeno těch 300, ale podle znaleckého je to těch 174. Jo, takže on právě říká, že právě proto, aby jsme byli předvídatelní, abychom dokázali postupovat vždycky stejně i vůči jakýmukoliv jinému žadateli, který bude, takže by to mělo být tím stylem. Proto i podával tenhle ten návrh. Pan inženýr Hudler. Takže jen aby jsme tomu rozuměli, aby jsme tady nepočítali hrušky s jabkama. Cenový odhad z roku 23 a 24 se nijak zásadně neliší. To je to asi zásadní. To, že rada potom rozhodla o navýšení ceny, to je druhá věc, pan Mrvka dal protinávrh, ale cenový odhad byl v podstatě plus minus stejný v roce 23 jak v roce 24, jenom samozřejmě v roce 24 vychází nová vyhláška, ten odhad se dělá tržní cenou, takže samozřejmě i za tu dobu se mohly některé prodeje realizovat, které mohly být vyšší a mohlo se to klidně za ty 3 měsíce změnit. Jsem taky soudní znalec, tak něco malinko o tom vím. Děkuju. Děkuji. Nikdo další se už do diskuze nepřihlásil, poprosím. Ještě pan inženýr Chalupský.
Já se ještě zeptám, my to teda se snažíme prodat majiteli teda Floriánu, což dává nějaký smysl, protože vlastně to je u toho přilehlý, takže v tom je jakoby ten záměr, že to nějakým způsobem spolu souvislí, prostě patří to k tomu hotelu, takže vlastně ten pozemek by nějakým způsobem asi jako tvořil nějaký smysl, teda jestli tomu dobře rozumím. Je to otevřený pro všechny, můžete se přihlásit. Není to zavřený, to je to, na co se ptal pan doktor Kopřiva. Není to zavřený. Můžete klidně podat návrh a v případě, že myslíte, že ten pozemek má nějakou extra velkou hodnotu a dokážete ho účelnějc využít, tak samozřejmě stále máte možnost. Nikdo další se už nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování. Prvně budeme hlasovat o protinávrhu pana inženýra Mrvky. V protinávrhu je ta změna, kterou jsme tady diskutovali, že vlastně procesně, abychom postupovali stejně, tudíž za znaleckou cenu. Tak poprosím o hlasování. Děkuji za hlasování, protinávrh byl přijat. Přistoupíme tedy k dalšímu bodu, čím je bod prodej penzionů obora přilehlých pozemků. Záměr, poprosím pana místostarostu. Tak, město Jindřichůvec obdrželo žádost od paní Drobilové a pana Nadberežného o prodej penzionů obory, včetně přilehlých pozemků, tak též to asi nebudu číst ty parcelní čísla, jak pozemků, tak staveb. Jenom trošku k historii, která je, musím říct, takto velmi dobře popsána v tomto materiálu, tak tuto nemovitost, včetně části přilehlých pozemků, město koupilo v roce 2018 za celkovou cenu 3 420 000 korun. Větší tato nemovitost peníze, má investice, které si ten objekt vyžaduje. Myslím si, že úloha města je starat se o komunikace, chodníky, prohrenovat sníh a starat se o objekty, o sportoviště, vyvážet popelnice a ne podnikat v ubytovacích službách. Stejný názor mám i na tábor, který vlastní město, což je Osika, to je podobné. Myslím si, že tyto objekty a tyto zařízení by měl provozovat soukromý subjekt, který, když to bude jeho, tak tam ty investice bude dávat. Pokud si to někdo jenom pronajme, tak to bude v takovém stavu, jako je to doposud. Děkuju. Děkuji za váš příspěvek, pán inženýr Chalupský. My jsme teďka trošku zaváhali, když koalice se vlastně jako neshodne na tom záměru, nicméně musím souhlasit s tím, co říká pan inženýr Nejedlý, takže my ten prodej podpoříme. Děkuji. Já bych tomu uvedl, ta koalice nemá být jenom o tom, že prostě předkládáme jenom to, kde jsme se shodli na 100%. Jo. Já myslím, že tady se můžeme potkat i v těchto bodech a je to potom na nás, na všech. Pan inženýr Strachota se přihlásil. Taky díky vám za slovo, dámy a pánové. Ať to dopadne, jak to dopadne, tak ten příběh je takovej, který se mi líbí, jak by věci měly dopadnout. Dobře koupit a dobře prodat. V tomto okamžiku si myslím, že skutečně, pokud znáte stav toho, jak vypadají nájemci penzionů, samozřejmě, že se nešťourám někomu ve výpisu v justici, ale vím od několika majitelů, že sotva přežívají, že ta doba vůbec jakoby není dobrá. Teď táme na té straně, jak nám vypadla úzkokolejka, tak říkají třeba majitel kempu u Kapličky na Ratmíráku, že to je za loňský rok 20% lidí, který přijelo míň. A takže já jsem taky přesvědčený o tom, že když jsme to
dobře koupili a město rozhodně nesežene nikoho, kdo nějak bude páchat harakiri. Přitom vzniknul tady další objekt Rudolfov. Přeju mu teda úspěch, přeju mu, aby to fungovalo a něco je to v tom stylu, že když někdo si bude chtít uspořádat slavnost s vohýnkem, s čímkoliv, tak ty prostory tady jako opravdu jsou. Samozřejmě bylo by skvělé znova tu oboru opravit a případně tam dát nějaký zvířata, aby to fungovalo jako opora, ne jako lesní hospodářský les, ale v tomto případě já si myslím, že ten počin byl dobře koupeno a pokud se to dobře prodá, tak všechno. A to ještě teda nevím, jak jsem si to teda přečetl, jsem se nezeptal na jednu věc, jak je to tam se splaškovou kanalizací. Je tam jímka. Že tam je nepsáno jímka. To znamená, je tam jímka na vyvážení. Takže jímka na vyvážení bude pěkná pecka, ekonomická každý rok, to vyvážet do Čovky. Jo? Děkuji, pan magistr Pošvář. Dobré odpoledne, já se chci jenom zeptat, to, co zaznělo z úst pana Mrvky, máme to chápat jako protinávrh, nebo je to jenom úvaha do pléna? Děkuju, já to protinávrh nebudeme, mi řekli, že to nepodpoříme a jenom ještě, když mám slovo, jestli dovolíte, tak bych jenom tady řekl, že nemůžeme vůbec slučovat pionýrský tábor, nebo jak to nazvat, na Osice, protože to byl bezúplatný převod od rodičů ze základní školy číslo 1, který prostě nebyli schopní se o to starat. Ku podivu tam to bylo tak, že pozemek vlastnilo město a to zařízení, tu nástavbu vlastnilo, já teďka nevím, jestli použiju správný název, Sdružení rodičů a přátel školy, takže to byla skutečně pomoc našim dětem a pomoc rodičům tehdy u základní školy číslo 1. Takže to bych vůbec nespojoval. Jinak my jsme svůj názor tady řekli. Myslíme si, že je to škoda a že nájemce by se určitě našel, protože všechno se dá prodat nebo všechno se dá pronajmout. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Vyhnálek. Dobrý večer. Já jenom takovou malou souhlasím s panem Mrvkou, že by se to nemělo prodávat. Myslím si, že ta Osika by byla jednodušší prodat a tady zřídit třeba příměstský tábor nebo něco jiného. Děkuji. Děkuji. Tak. Nikdo další se už do diskuze nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování. A hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem je nabídka odkoupení pozemku parcelní číslo 184/2, 3. 38, 46 a 49 v katastrálním území Horní Žďár. Poprosím pana místostarostu. Tak poslední materiál z dílny odboru správy majetku. Já bych chtěl poděkovat tomuto odboru za velmi dobře připravený materiál, který je svou obsáhlostí poměrně velmi široce popsán. Sportovní klub Horní Žďár nabídl městu k odkoupení výše uvedené pozemky, taktéž tady nebudu číst všechny parcelní čísla těch pozemků, je to velmi dobře popsáno taktéž v této zprávě. Tyto pozemky se nacházejí v katastrálním území Horní Žďár, na kterých je vybudováno fotbalové hřiště s umělým povrchem. SK Horní Žďár získala tyto pozemky v roce 2009 od manželů Paulových na základě kupní a zástavní smlouvy.
Na základě této smlouvy má SK Horní Žďár uhradit do 15. září letošního roku kupní cenu ve výši 2 884 750 korun. S tím, že na těchto pozemcích je zřízeno zástavní právo pro věřitele, to znamená manželé Paulových, a v případě nezaplacení této kupní ceny v tom termínu mají manželé Paulovi právo od této smlouvy vstoupit. To je trošku k historii. A teď trošku v reálném čase a v současnosti. V případě, kdyby došlo k odkoupení městem, tak SK Horní Žďár projevil zájem o výpůjčku či dlouhodobý pronájem s tím, že by na sebe převzal provozní náklady spojené, včetně tedy některých investic spojené s provozem tohoto hřiště. Obdobným způsobem provozují travnaté hřiště u spolkového domu vlastně přes silnici. Jenom asi důležitá informace, která je taktéž uvedena v tomto materiálu, tak že vlastně v tuto chvíli toto hřiště s umělým povrchem nemá potřebnou certifikaci pro pořádání oficiálních utkání. V současné době je využíváno jako tréninky a samozřejmě i neoficiální nějaká přátelská utkání. Mimo jiné záměrem SK Horní Žďár je pokusit se zajistit dotaci pro rekonstrukci toho umělého povrchu a následné získání té licence od FAČRu. Že by se na tom samozřejmě dali hrát oficiální utkání. Zapomněl jsem na výměru a na to důležité, to je na tu cenu. Celková teda výměra v tuto chvíli to hřiště bez toho jednoho pozemku, kde taktéž je to vysvětleno, je 12 006 metrů čtvereční za celkovou cenu 2 878 000 korun, tedy metr čtvereční zde vychází na 239 korun a 70 haléřů. Asi v tuto chvíli mi nezbývá než jen dodat, že Rada města na své schůzi 14. února svým usnesením souhlasila s uzavřením kupní smlouvy a dohody o zániku zástavního práva smluvního tak, jak je uvedeno v návrhu na usnesení. Děkuji. Děkuji za uvedení materiálu, včetně souvisejících informací. Otvírám tímhle k tomuto bodu diskuzi. Pan magistr Pumpor. Dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji za slovo, pane starosto. Já jsem se k tomuhle materiálu prosím chtěl jenom doptat. Tady je uvedeno, že v případě, že dojde k odkoupení městem, má SK zájem o dlouhodobou výpůjčku pronájem s tím, že by na sebe převzal provozní náklady i některé investice až do výše 70 000. Obdobně již provozují travnaté hřiště a tak dále. Ale není tady vlastně popsáno, jaký záměr s tím má, pokud samozřejmě už to víme. Jaký záměr s tím má město do budoucna. Pokud to odkoupíme, chápu záměr SK, to je naprosto jako legitimní. A teď se ptám na to, pokud my to tedy koupíme, pokud to dneska odhlasujeme a zvedneme tady pro to ruce, tak, což si myslím, že je samozřejmě správně, protože tuhle tu cenu, takovouhle plochu, to by bylo perfektní jako vlastnit. Ale jaký s tím máme záměr teda do budoucna? Děkuji za dotaz. Co se týče záměru, v současné době dokavať SK Horní Žďár tam bude nějakým způsobem působit, tak tam bude působit. Není úvaha o tom, protože už jednou umělou plochu máme, určitě není úvaha o tom, že bychom začali teď sánět prostředky a nějakým způsobem se snažili do toho investovat. Bereme to spíše jako pozemek, který do budoucna nemusí zůstat sportovní plochou, může se s ní naložit i jiným způsobem, ale v současné době to není na stole. Jo, není tak, že bychom zítra chtěli žádat o změnu územního plánu nebo cokoliv dalšího, ale proto se i diskutovalo o těch podmínkách od klubu. Nevíme, jak se v budoucnu vyvine
situace, když dokud tam budou moc hrát, tam hrajou, samozřejmě musí odpovídat za to, aby to nějakým způsobem fungovalo, ale nemohu očekávat, když jsme s nimi tohle několikrát diskutovali, že když by se vlastníkem stalo město, tak nezačneme řešit třeba schody od jako přístup od silnice, protože stále mají chodník, nebudeme s nimi řešit nějakým jiným způsobem, třeba výměnu osvětlení nebo cokoliv dalšího, dokud třeba mi nesehnali dotaci, ale to bude na jejich šikovnosti a na jejich fungování. Jinak my spíš se zaměřujeme na to, abychom teďkom vlastně v letošním roce vyřešili umělé hřiště na piketě, který je využíváno vlastně i za účelem tréninku a všeho ostatního. Prosím, pan doktor Kopřiva. Děkuji za slovo. 2 technické dotazy. Jeden, můžeme pronajmout sportoviště jako sportoviště, které je za hranicí životnosti, jakoby, jo, kvůli nějaké úrazům a takhle, jo. Ta tráva je v podstatě několik let, spíš 10 let za hranicí životnosti, to je jeden dotaz. A druhý dotaz je, jestli si dobře plánuju, za hřištěm by měl vést obchvat Horního Žďáru. Chtěl jsem zeptat, jestli se to dotkne toho pozemku, nebo ne. Děkuji. Částečně se to může, ale v té horní části může tam být třeba ochranný pásmo komunikace nebo čehokoliv dalšího. Ta stavební uzávěra je momentálně vymezená poměrně širokým koridorem. Samozřejmě, když by se zpracovala technicko-ekonomická studie a zpřesnění vedení trasy, tak pak by bylo možno říct víc. A co se týče samotného hřiště, samozřejmě je rozdíl v případě, že se používá na profesionální zápas nebo čehokoliv jiného a máme potom plochy, kde se dá trénovat, to máme různý hřiště, třeba i když vemu na sídlišti u nádraží, máme trávnatou plochu s brankami a tam můžou kdokoliv si může tam jít zatrénovat nebo zahrát si. Když by si to i převzali do výpůjčky, oni si odpovídají za tu správu. Jo? Samozřejmě převezmou to jako plochu tak, jak je, se všema rizikama, které s tím souvisí a oni musí si prakticky pravidelně kontrolovat. To hřiště samozřejmě znám moc dobře, my jsme tam chodívali zimu, vždycky v zimě ve středu hrávat a taky mě občas bolely nohy, protože už není tak pružný, jak bývalo. Jo? Takže rozumím, ale bude to na jejich odpovědnosti, oni se s tím budou muset vypořádat. Pan inženýr Mrvka. Děkuji ještě jednou za slovo. Já bych samozřejmě, víte, tady z toho předchozího jednání, že jsem zastáncem spíš nákupů majetku pro město než prodeje. Ale v tomhle případě s tím nemám úplně velký problém, ale mám 2 nejasnosti. Co se stane, když se městu nepodaří vypořádat to věcné břemeno s panem Němcem, jak to tam ovlivní do budoucna chod nebo provoz toho zařízení? Aspoň jsem tam teda vyčetl, že to půjde za městem, to vypořádání. A jakým způsobem, a to je spíš, tamhle se připojím ke kolegovi Pumprovi, město to pronajme, anebo, jak se říká, vypůjčí městu, jakým způsobem tam bude vztah mezi tím sportovním klubem a třeba žákama našich sportovních klubů. Budou si to platit, když si to budou chtít pronajímat, že to bude majetek města, město to zdarma vypůjčí a budou tam moc si plánovat nebo jezdit a používat to naše kluby městský, protože oni mají ve výpůjčce i to spodní hřiště, jestli se nepletu, pod silnicí, tak je to v podstatě jakýsi ucelený areál. Jestli v tomhle případě existuje nějaký záměr, jak tu součinnost propojit. Děkuju. Tak, co se týče pozemku pana Němce, tak tam samozřejmě přístup k hřišti máme, tam není až takový problém, jedná se o malý kousek, který do toho zasahuje, ale z těch prvotních informací by snad tam mělo taky dojít nějakým způsobem k dohodě, mělo by to být dořešeno. A co se týče, jak kdyby působení na hřišti, již v dnešní době ta spolupráce a ten systém, když se dostane na hřiště, funguje. Oni ty vlastně de facto, když bych řekl, noví lídry toho klubu převzali po těch chlapech, kteří to předtím dělali a snaží se navázat de facto ve stejném duchu, takže ta domluva tam nějakým způsobem funguje. Já když vemu, jak to fungovalo, když jsem tam ještě já byl, tak jsme vlastně přispívali na elektrickou energii a na všechno ostatní. Bylo řečeno, kolik máme přispět, aby jsme si tam mohli zahrát a to možná by uměl kolega odpovědět, jak to funguje, když tam si jde zahrát třeba jiný klub nebo cokoliv dalšího. Přiznám se, o tomhle úplně informaci nemám, ale avizovali, že ten režim toho hřiště by chtěli zachovat ve stejném duchu, tak jak je dneska, akorát, že by některé věci tam zkusili jako
dávat dohromady. Máte slovo, pane inženýr. Děkuji ještě jednou. Já tomuhle rozumím, pane starosto. Mě spíš šlo o to, když to bude majetek města, jestli to ty naše kluby budou muset platit tomu sdružení. Jo? Že tohle je věc, která by měla možná být zahrnuta pak do té smlouvy o provozování nebo výpůjčce, aby bylo naprosto jasný, aby i kluby ve městě měly jasno, za jakých podmínek se pohybují. Děkuju. No, tomu rozumím a předpokládám, že i nějakým způsobem to bude jako pořešeno, zejména i s ohledem na to, tak jak jsem popisoval tu situaci s tou elektrickou energií, nelze očekávat, že by utáhli všechno. Teď jenom momentík. Pane magistře, chcete reagovat bezprostředně na tuhletu debatu? Jo, tak vám předám slovo a pak předám panu inženýru Strachotovi. No, já jestli tomu dobře rozumím, pane inženýre Mrvko, vy se ptáte na to, jestli to sportoviště, ta umělá tráva, bude zařazena do nějakého pasportu sportovišť, to znamená, teoreticky by měla podléhat teda rezervačnímu systému, jestli se... Ne. Bude to teda v další výpůjčce nebo nájmu? Že... Ne, když jsem správně pochopil, že vám do toho skočím, jestli, když třeba tam půjde, já nevím, řeknu někdo z FKčka nebo ze Zokulu, jakým způsobem se bude domlouvat s tím klubem, já nevím, jestli už dneska ta spolupráce nějaká tam je, když se tam jde a jde o to, jaký budou náklady na úhradu. Jestli ty kluby spolupracují na bázi přátelských vztahů, nebo se něco přispívá. Tohle neumím posoudit, nikdy jsem tam za klub nebyl. Jo? Tak jestli o tom nemáte náhodou informaci, spíše takhle. My tu umělku v Horním Žďáře nevyužíváme, takže informace nemám, ale vím, že se pronajímá, že ta umělka. Mně šlo jenom o to teda, já jsem úplně jako natvrdo tady nezaslech teda, jestli, nebo možná se to fakt jenom minul, jestli teda to budu mít ve výpůjčce v nájmu, prostě jestli to bude mít klub, dál bude provozovat klub tu umělku. To znamená, to bude nějakým způsobem zasmluvněný. Jo? A nebo jestli třeba, dejme tomu, to půjde do pasportu sportovišť, bude tam rezervační systém a SK Horní Žďár tam na tom bude mít nějaký jakoby, takový to prvotní právo na to si prostě zarezervovat ty termíny, protože prostě jo, tam jsou domácí, fungují tam oni a ta dohoda je tímhletím způsobem jakoby, dejme tomu ústní nebo nějak jako neformalizovaná takhle. Do pasportu sportovišť to nepůjde, protože tak, jak jsme tady to probírali, de facto ten závazek nebo ta nabídka ze strany sportovního klubu je postavená úplně jinak, že když to město odkoupí, oni na tom budou dát vyvíjet činnost. Jestli to bude nájem nebo výpůjčka, bude otázka jednání potom, až to dostaneme, ale nebude se to chovat jako typizovaný sportoviště, který dneska využíváme vlastně tímhletím způsobem. Děkuji. Pan inženýr Strachota. Tak ještě jednou dobrý večer. Prosím vás, v okamžiku, kdy se objevil návrh na vlastně tuto obchodní transakci směrem k městu, tak já jsem navštívil Jirku Paula, s kterým se znám 100 let a bavil jsem se, nebo zkoušel jsem se bavit o tom, jestli by šlo s tou cenou nějak hejbnout, jestli by šel s cenou dolů. A po krátké diskuzi jsem zjistil, že on to má docela jako zmáklý, protože on řekl, mně to je úplně jedno, jestli to město koupí nebo ne, protože tam vedle je asi 150 000 plusová bilance právě na tom obchvatu a já to tam nechám klidně zavést, požádám o změnu územního plánu, zavezu to, na tom vydělám obrovský peníze, jenom na to uskladnění tohoto materiálu a pak to prodám dál. Takže jenom k tomu tolik. Děkuji. Pan doktor Kopřiva. Já jenom technickou panu inženýru Mrvkovi. Z Horní Žďár je místní část Hradce a to není žádný cizí klub, ale je to náš městský klub taky. Děkuji. Nikdo další se už do diskuse nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování. A hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou pravidla participativního rozpočtu města Jindřichův Hradec pro rok 2024. Byly předloženy pravidla, které vycházejí ze zkušeností minulého roku.
Doznal to pár změn, ať už je to blížší specifikace veřejných prostor, upřesnění i v případě, že se dává projekt, který obnáší potom i sekundární náklady, aby bylo s nimi i počítáno. Ruší se jak kdyby ty malé kategorie, ale zachovávají se v tom smyslu, protože vesměs předkládali osadní výbory tyto návrhy, takže ty kategorie zůstanou, ale půjdou přes osadní výbor. Ano, samozřejmě vidím, že tam je úsměv. Mluvili jsme o tom minulý rok, odzkoušeli jsme to tam. Ale nadále platí malý, střední, velký projekt s tím, že vlastně do toho projektu se můžou přihlašovat i místní části. Není to nějakým způsobem omezeno. Alokace zůstávají v podobném duchu, jak tomu bylo v předchozím období. Tak, pan doktor Kinšt. Dobré odpoledne ještě jednou. Já jsem rád, že Rada města konečně po roce teda přišla s tím, co my jsme říkali už loni, ale to není ten důvod, proč si do vás chci rejpnout. Chtěl jsem se spíš zeptat, jestli jsme neuvažovali o tom, že bychom právě podpořili i neinvestiční projekty, neinvestiční akce, to znamená něco, co v podstatě něco jako koncerty nebo divadelní představení. To znamená projekty, které nevybudují nic na pozemku města, ale umožní uskutečnit nějakou akci. My už jsme to navrhovali loni, myslím si, že by to trošičku rozšířilo to portfolio těch návrhů v tom participativním rozpočtu a myslím si, že by to vůbec nebyla špatná možnost, do čeho investovat v rámci toho participativního rozpočtu. Je mi jasný, že teď už se ty změny neprosadějí, je to zase na zvážení, že třeba za rok na to přijdete znovu. Děkuju, ale když to vemu, tak u těch měkkých projektů, když to tak vemu, že nejsou investiční, samozřejmě máme i jiné prostředky, kterými podporujeme, ať už jsou to prostě na činnost, na cokoliv dalšího. Rozumím, že tady možná by proběhlo něco většího nějakým jiným způsobem. Dá se vést o tom stále diskuze, na druhou stranu teď se upravují v tomhletom rozsahu. Pan magistr Pošvář. Ještě jednou dobrý večer, děkuji za slovo. Já jsem se chtěl zeptat, co se týče těch dílčích změn v podmínkách. Jednou z těch změn je i doplnění maximálně výše nákladů na realizaci projektu o související provozní náklady. A pak, když se podívám do těch pravidel, tak tam v podstatě ta formulace je velmi podobná. Já jsem se chtěl zeptat, to asi, a možná to chápu špatně, a jestli ano, tak mě opravte, ale tam by asi mělo být nějaké ohraničení, jako za jakou dobu ty provozní náklady. Jo, nebo tím míříme vyloženě na to, abychom nějaké projekty, nějaké žádosti úplně vyčlenili tady z té možnosti. Děkuju. Není tomu tak, že by se to mělo vyčlenit. Samozřejmě dá se to upřesnit v rámci textace, ale obvykle, když máte, ať už třeba počítáte, když máme třeba podle zákona o veřejných zakázkách nebo jakýchkoliv skutečností, není-li stanovená doba, počítá se s hodnotou cirka 4 roky. Jo? Tady samozřejmě můžeme vycházet i z toho v případě, že by to byla věc, která podléhá nějakým způsobem zkaze, zničení, čemukoliv opotřebení, tak po dobu záruky nebo jakékoliv jiná hodnota, která je v tomhle ohledu relevantní. Takže není snahou to vyčlenit, samozřejmě je snahou poukázat i na to, že jedna věc na nákup může stát, řeknu, těch 200 000, ale potom samotný provoz může se vyšplhat do milionu a je to už o něčem jiným. Takže aby se tam ta částka objevila v tomhletom osahu. Máte slovo. Tak počkej. V tomto případě tedy jenom nestálo by tedy za to, aby ta interpretace byla jasná, aby se to do těch pravidel doplnilo, tohle, co tady bylo řečeno, protože já jsem přesvědčen o tom, že ty dotazy přijdou, jo, jako ohledně těch provozních nákladů. Děkuju. Jo. Určitě přijdou, samozřejmě máme i koordinátora, takže který to dokáže nějakým způsobem vysvětlit. V případě, že by to bylo nejasný, tak to ještě dáme třeba jako informaci k tomu. Prosím, pan inženýr Mlčák. Tak, dobrý večer. Já v podstatě jsem měl dotaz úplně na stejném principu. My jsme projednávali tento materiál ve finančním výboru a přišla nám tato oblast trochu nejasná. Myslím si, že ty provozní náklady by měly být stanoveny, aby ty žadatelé nebo ty tvořitelé těch projektů v tom měli jasno, buď teda na dobu 1 roku nebo po dobu životnosti. Všechno ze mě. Děkuji. Tak minimálně při té komunikaci ve vztahu k pravidlům, tak jak jsou uveřejněny, tak se domluvím i s administrátorkou, aby to bylo upřesněno.
Pan magistr Mikeš. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Já jenom, mě tady zarazila informace, kterou mě kolega teda už nějak vysvětlil, ale doplnění informace o tom, že neúspěšné projekty z prvního ročníku musí navrhovatel podat znovu. Já doufám, že v těch výsledných pravidlech to bude nějak upřesněno. Jo, že to je, že se automaticky nedávají do nějakého zásobníku. Jo, protože takhle na první dobrou přečteno, to vypadá poněkud zvláštně, ta formulace. Jo. Myslím, že je to jenom taková asi technikálie, ale v těch pravidlech asi by to mělo být ošetřeno nějak jasněji, alespoň pro ty, kteří nehovoří správným úřednickým jazykem. Já nevím, jak úplně jinak by se to dalo popsat, to se přiznám. V případě, že neuspěje, tak samozřejmě chceli zkusit další ročník, tak ho podává opětovně, aby to prostě odpovídalo tomu, že se za ně bude hlasovat. Nám ty projekty zůstávají, takže samozřejmě, kdybychom v budoucnu chtěli nad tím nějakým způsobem uvažovat, že bychom si to vzali za svý a začali s ním pracovat, tak tam určitě ta možnost je. Ale v případě, že je potřeba, aby o něm veřejnost opětovně hlasovala, musí být opětovně přihlášen. Tam jde jenom o znění věty. Neúspěšné projekty z prvního ročníku musí navrhovatel podat znovu. To vypadá, jako kdyby neměl šanci podat jakýkoliv jiný projekt, protože už mu neuspěl ten projekt z minulého ročníku. Je to samozřejmě čistě jenom o té formulaci, ale chci na to upozornit, aby právě, pokud se to objeví v těch pravidlech, aby to bylo jaksi zřejmější. Jo? Pokud chce žadatel podat znovu projekt, ten stejný musí ho znovu přihlásit. Samozřejmě tomu se rozumí a předpokládám, že si to dokážeme tímhletím způsobem vysvětlit. Jako když vezmeme direktivně, tak tam by měl být potom na konci výkřičník. Ale rozumím vaši připomínce a děkuji za ní. Tak nemáme už nikoho dalšího, poprosím tedy o přípravu hlasování a hlasování o návrhu ve vztahu k participativnímu rozpočtu. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Dále tady máme revize pravidel pro poskytování dotací z rozpočtu města Jindřichův Hradec, z dotačních programů a zásad pro poskytování individuálních dotací. Došlo ke změně legislativy zákona o obcích, na který máme navázaný. Naše pravidla v vztahu k paragrafu 85 jsme přebírali znění, které tam byla přímo v zákoně. Nově dochází k změně limitů, které se vztahují do rozhodovacích pravomocí. Ve vztahu k tomu dochází k revizi pravidel, kdy už i nově by odkazovali do budoucna pouze na paragraf 85. Ve vztahu k tomu byly k novelizaci tak, aby nebylo potřeba pravidelně to přepisovat. Dále se bude měnit limit podpory de minimis. Máte to popsané všechno v důvodové zprávě, i to, do kterých programů de facto skoro do všech se to promítne a bude je měnit v tomhletom ohledu. Otevírám tímhle k tomuto bodu diskuzi. Pan doktor Kinšt. Já bych měl jenom technický dotaz. V dotačním programu pro sociální oblast a zdravotnictví jsem nenašel podporu pro vznikající ty lékařské ordinace, tak jak jsme ji odhlasovali. Ta tam teda nepatří, nebo respektive ta je mimo to, ano? Ta má samostatné pravidla a postupuje podle těch pravidel, které jsme schválili, takže pod sociální oblast nespadají. Nadále budou moct žadatele postupovat podle toho schváleného programu. Pan inženýr Močák. My jsme projednávali tento materiál také na finančním výboru a vzešla tam připomínka, proč u volnočasových aktivit je stanovená dolní hranice věkové kategorie od 5 let. Proč se nejde ještě níže, protože jsou samozřejmě aktivity, které mohou dělat i mladší děti. Pan místostarosta Komínek.
Jo. To vyplývá i vlastně z jiných činností, které máme v dotačních titulech, že pod 5 let nemůžou vykonávat soustavnou jakoby tu činnost, jako ty děti musí to vždycky s někým, to znamená, není to jako samostatná, soustavná činnost, takže takhle to bylo jako i chápáno v těch jiných, jako máme to taky ve sportovních dotacích, že vlastně nemůžeme někomu dávat méně než 5 až 19 let, jako, takže tak tu mládež chápeme jako i v té sociální oblasti, i v těch volnočasových aktivitách. Takže to je pořád jako nastavený městem úplně stejně. Děkuji za zodpovězení dotazu. Pan doktor Kinšt. A ještě jeden dotaz. Chtěl jsem se víceméně zeptat, možná to s tím tolik nesouvisí, ale domlouvali jsme se, že vznikne kulturní komise rady a v podstatě máme dotační program, ve kterém jsou poradní orgány. Pro sportovní dotace je to sportovní komise. Předpokládal jsem, že by teda pro tu kulturní dotace byla kulturní komise jako poradní orgán, ale není to tam v těch pravidlech, to znamená, to se odkládá, ten vznik té komise. Děkuju. Takhle, co se týče kulturní komise, ta by měla navázat, počítám, že vlastně nová vedoucí odbory kultury a cestovního ruchu si začne, nebo takhle už nastavuje celý ten proces, aby to byl, takže by to dávalo logiku, aby to vzniklo ve vztahu k tomu od 1.1. navazujícího roku, kdy de facto už celý ten odbor by měl plně být pod její kontrolou. A na druhou stranu, tak jak jsem avizoval, v případě, že by mělo z kulturní komise vzejít něco, co je de facto podobný sportovní komise, tak já budu hlasovat proti. Říkám rovnou. Protože když se bude zaobírat koncepci, kam se v kultuře a v cestovním ruchu ubírat, tak to podpořím. Dává mi to smysl. Ale jestli má komise být o tom, že si bude vyhrazovat rozdělování prostředků nebo případně ty dohady, které tam jsou a bude řešit, že tenhle ano, tenhle ne, a v tom momentě to nemá úplně smysl, to se tady můžeme natahovat my mezi sebou, je to úplně na stejno. Jo, já bych byl spíš raději, kdyby se to zaměřilo na to, aby to nastavilo nějaký ideový záměr, pomohlo to i ve vztahu k tomu, že třeba, abychom dokázali do budoucna vypsat výběrové řízení na zpracování dokumentu nebo cokoliv dalšího. Tam si to umím představit, ale nerad bych byl, ono jsou to poradní orgány, ať už to zastupitelstva nebo rady, nemělo by to být opačně. Jo? Takže ve vztahu k tomu spíše jsou to tyhle ty věci, kde by měl vládnout nějaký konsenzus, který by nás měl, když to tak řeknu, přežít. Jo? Proto bych to viděl spíš v tomhletom ohledu. Jestli by to mělo být jako tím stylem, že nejdůležitější bod bude v únoru, kdy se prostě bude stanovovat kriteriálně, to mi nepřijde úplně rozumný, řeknu za sebe. Jo, jako to je můj subjektivní názor. Samozřejmě, když budou mít ostatní kolegové jiný názor, tak je to jejich právo. Pan magistr Pošvář. Děkuji za slovo. Já se ještě vrátím k tomu dotazu pana inženýra Mlčáka a odpovědi pana inženýra Komínka. Já přece jenom bych možná apeloval na to, abychom ještě tu hranici těch 5 let zvážili, protože aspoň co já mám informaci od kolegyně, která studovala, koukala se na pravidla okolních měst, tak v zásadě na tu spodní hranici nikdy nenarazila. Jenom to dáváme k úvaze, podívejme se na to, jestli to opravdu je nutné nebo není a jestli dospějeme k závěru, že nikoliv, tak asi skutečně nevidíme důvod, proč tam tu 5letou hranici mít. Ale já to tady říkám z pozice, kdy to jako nemám do hloubky prostudované nějak. Jenom je to k úvaze. Děkuji. Děkujeme za podnět. Nikdo další se už nepřihlásil, poprosím tedy o přípravu hlasování. A hlasování o návrhu tak, jak byl předložen. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat. Závěrem máme před přestávkou ještě zprávy o činnosti výboru zastupitelstva města Jindřichův Hradec za rok 2023. V důvodové zprávě jste měli předložený od jednotlivých předsedů zprávy, které se vztahovaly jejich činnosti za uplynulý rok. Já myslím, že byly popsány vlastně veškeré skutečnosti, které byly potřeba, je to i zákonná povinnost jednotlivých výborů. Otvírám tímhle diskuzi jednotlivým bodům, když je zájem. Není tomu tak.
Poprosím tedy o přípravu hlasování. A hlasování, že bereme na vědomí. Děkuji za hlasování, návrh byl přijat a vzhledem k tomu, že nevím, jestli zůstanou všichni členové zastupitelstva na část po přestávce, děkuji. Tímhle bych vám chtěl sdělit, že vlastně zastupitelstvo, které bude v březnu, tak jak jsme předběžně konzultovali, by proběhlo vlastně s ohledem i na velikonoční svátky od 2 hodin 27. března. Je to 27? 27. Tímhle vyhlašuju přestávku. Děkuju. Dámy a pánové, prosím, zaujměte svoje místa, budeme pokračovat. Tak, děkuji. Budeme pokračovat dalším bodem, kterým je diskuze a interpelace členů zastupitelstva. Pan magistr Pumper. Tak ještě jednou děkuji a dnes naposledy tedy za slovo, pane starosto. Já jsem jenom chtěl říct, že jsem si vědom situace, která se tady odehrála ve městě v posledních 2 týdnech. Byl 2krát násilím jako porušeny budovy nebo ty pomocné budovy na Tyršově stadionu. První to bylo minulý týden, taková boudička, která slouží k uskladnění materiálu. Já jsem se tam byl podívat, protože od toho mám klíče, jakožto teda trenér a člen FKčka. Všechno jsem to nafotil, všechno, co odsaď někdo vyndal tím, že tam vlezl takovým jako sklolaminátovým oknem, který vylomil, tak jsem tam dal zpátky. Teď v týdnu, to bylo minulý týden, teď v týdnu opět, ale to už někdo vniknul do té budovy hlavní na Tyršově stadionu. Vytahal odsaď dresy, míče a tak dále. Vteřinu, jak to vypadlo. Tak, já nevím, pokud jste mě slyšeli teda, ale kromě toho, že teda vnikli do toho přístavku, do té boudy, tak potom následně teda tento týden i do té hlavní budovy, kde kromě toho, že odsaď vytahali nějaký materiál, pomůcky, jako jsou míče, dresy a tak dále, tašky, tak následně teda i tam snad rozstříkali nějaký hasičák po těch místnostech, takže to tam jako dost jako vybavili tímhletím způsobem. A já jsem se chtěl zeptat, co město bude dělat pro to, nebo jaký je plán pro to ten Tyršův stadion nějakým způsobem zabezpečit, aby k tomuhle nedocházelo dál, protože ta situace se nestala poprvé, kdy tam někdo vniknul, to je jedna věc. Druhá věc je, že i v těch třeba letních měsících, nejenom teďka v zimě, ale v těch letních měsících se nad tou tribunou, tam je, a to vlastně to je taková jakoby plochá střecha, která je pod tou hlavní střechou, tak tam je volný prostor, na který se dá dostat. A do tohle prostoru i v letních měsících chodí různý individua. My jsme několikrát i volali na městskou policii sem, sbírali jsme tam stříkačky injekční a tak dále. Dost často jsou tam lahve, teď tam dokonce se někdo pokoušel něco i zapálit a tak dále. Je to velmi nepříjemný, nejenom a neříkám to jenom jako z pohledu fotbalového klubu, protože nejenom my využíváme Tyršův stadion, chodí tam ty nejmenší od nás, především teda kromě dorostenců, chodí ty nejmenší, ale chodí tam samozřejmě školy, chodí tam atleti sportovat a tak dále. A je to velmi nepříjemný, stává se to jako postupem času k dnešku, jako těch situací je čím dál tím víc. My jsme xkrát odsaď ty lidi vyháněli, aby prostě se tam nezdržovali. Oni tam samozřejmě kromě toho, že tam
něco provozují, jestli jsou to feťáci a tak dále, tak tam dělají i hluk a pořvávají tam po těch dětech a tak dále. A já bych jenom chtěl jako vědět, jestli a jakým způsobem se město postaví k tomu, aby ten Tyršův stadion zabezpečilo, aby to sportování těch dětí, ať je to kdokoliv, se tam stalo prostě pokud možno jako bezproblémový, aby nemuseli mít strach, aby nemuseli mít obavy, aby nemuseli mít obavy rodiče z toho, že tam dítě někde najde nějakou injekční stříkačku a tak dále. A aby se samozřejmě především teda nestávalo to, že bude poškozován majetek města. Tak, já zareaguji, než předám slovo kolegovi Jaškovi. Ve vztahu k tomu tyhle informace všechny nemám. Samozřejmě asi areál hermeticky neuzavřem, to asi nepůjde. Na druhou stranu, teď jsme ji dávali dohromady s velitelem městské policie plán činnosti, tak já ho i požádám o zvýšený dohled nad Tyršovým stadionem, anebo minimálně v jeho okolí, aby to tam hlídka procházela a nějakým způsobem se na to podívala. Předám tímhle slovo ještě kolegovi Jaškovi. Dobrý večer ode mě. Já jenom k tomu poslednímu incidentu, co proběhl, tak jakože někdo vykrade budovu, to se asi zabránit úplně nedá, ale pachatelé už byli odhaleni, takže tam dojde i asi k nápravě škody, buď přes pojišťovnu, nebo jestli se to dokáže přes ně vymoci. Ale co se týká toho, tak my jsme byli domluveni s městskou policií na nějaký už předtím zvýšený dohled, ne teď v tom období, kdy je mimo sezóny, to tam myslím, že tam ale každý den nějak zajíždí a kontrolují to a během sezóny samozřejmě, jestli tam někdo objeví, tak nejjednodušší je zavolat městskou policii, aby tam, když tak v případě, že tam opravdu se někdo nachází, ale jinak správce má pokyn to tam pravidelně procházet a uklízet, když tam je. Takže úplně zabezpečit se to nedá, protože to není hermeticky uzavřený prostor, tam je jenom dřív v podstatě, která se dá přelést a případně je kamera tam vlastně umístěna u sportovní haly a to, když tak pomáhá k tomu odhalení, když se tam stane nějaký takovýhle průšvih, jako bylo teď naposledy. Pan doktor Kopřiva. Tak děkuji za slovo, já zůstanu u sportovišť. Já jsem si tady dovolil použít prezentaci a ukázat zastupitelům pár fotografií z prezentace, kterou měl včera náš zástupce na sportovní komisi a týká se Slovanu. Tohle asi můžeme přeskočit. Je to tristní stav budovy a hlavně teda hrací plochy, kde už opravdu to hraničí s možností zranění těch sportovců. Náš zástupce je předseda florbalového klubu a vlastně většinu těch tréninků, protože je nedostatek samozřejmě hracích ploch v Jindřichově Hradci, tak mládež florbalová využívá hlavně tu sokolovnu. Ta sokolovna je několik desítek let stará, to víte, a ta palubovka je v podstatě původní, s malou renovací, několika parket. Dál, prosím ještě. Není to jenom palubovka, ale jsou i ty plesnivé stěny, prostě už to sportoviště opravdu je za hranicí své životnosti asi taky. Já to tady neukazuju jenom tak, já jsem teďka z vyjádření některých představitelů vedení města začínám být skeptický k tomu, že vlastně je teďka nějakou prioritou vedení pokračovat v budování toho sportoviště, které začalo, tak jsem se chtěl zeptat, v jaké fázi. Ono i včera na sportovní komisi pan inženýr Komínek říkal, že to moc nepokračuje a tak jsem se chtěl zeptat, proč to nepokračuje. Děkuji. Myslíte přístavbu sportovní haly? To není pravda, nevím, proč pan místostarosta řekl, že by to nepokračovalo, pokračuje to, drží se to, jak kdyby harmonogramový v souladu se smlouvou. A teď bylo požádáno o územní rozhodnutí, kdy se řešily ještě de facto, když to řeknu úplně zjednodušené, jističe a přívody, tak aby se to převedlo, protože to musí být z EDG smlouva. Kvůli tomu, aby se mohl vydat vlastně územní rozhodnutí, to je tam podáno. Rovněž máme s panem místostarostou Staňkem setkání s inženýrem Špulákem, abychom si upřesnili detailně z termíny, jestli by nebylo i možné po případě dosáhnout jak kdyby zpracování dokumentace dřív, než předpokládá smlouva, v případě
že i vlastně by byly prostředky, ať už je to od Národní sportovní agentury nebo od kraje, abychom mohli co nejdříve požádat a případně si to zasmluvnit relativně včas a dalo se to zrealizovat, což by potom vlastně mohlo vyřešit i tuhletu neutěšenou situaci, kterou všichni dobře známe. Ale pokračujeme na tom, není to tak, že by se to odložilo. Samozřejmě několikrát jsme ji psali, jestli by to šlo uspíšit, právě proto i proběhne tohleto jednání v tomhletom duchu, že by bylo co nejlépe mít dispozici kompletní prováděcí nebo i dokumentaci, která s tím souvisí, aby se dala vypsat potom potažmo i soutěž. Tak, chcete reagovat? Ne? Dobrý. Děkuju. Pan zastupitel Vyhnálek. Jenom jsem se chtěl zeptat, jak pokračuje převod bytů na bytové družstvo Hvězdárna. Tak. Bytové družstvo Hvězdárna v souladu s tím, co jsme deklarovali v prosinci a schvalovali v lednu, tak jsme předložili návrh, který jsme považovali za jak kdyby rozumný, s tím, že jsme reflektovali ty uzavřené dohody v souladu s dodatkem číslo 5. Bylo nám oznámeno, že vlastně bytové družstvo má právní zastoupení. Právní zástupci se setkali, vyjasnili si stanoviska s tím, že teď právní zástupci bytového družstva mají předložit vlastně návrh, který by vycházel z jejich strany tentokrát, s tím, že se kloní k tomu, aby se těch 25% vyřešilo souhlasným prohlášením a následně vlastně bezúplatným převodem. My jsme v téhle souvislosti akorát upozorňovali, že vlastně pozemky předtím nebyly součástí, tudíž tam můžou nastat určitý nuance, mají se s tím vypořádat, zatím jsme od nich fyzicky protinávrh, kromě toho jednání, který proběhlo, ale že bychom měli předložený návrh, jak by smlouva měla vypadat, nemáme. Nadále se snažíme udělat maximum pro to, aby jsme mohli převést bytový komplex do vlastnictví bytového družstva. Já myslím, že v téhle souvislosti jako za nás ta snaha je, byť může být vnímána jakkoliv, ale dokumenty, všechno ostatní jsme předkládali, i jsme reagovali na to, když jsme nějakým způsobem přes právní zástupce naše byli upozorněni, že tam může nastat ta situace, proto i v tom prosinci jsme tam byli a následně jsme dali vypracovat jak kdyby nový dokument. Takže věřím tomu, že dojdeme k tomu výsledku, který je potřeba. Samozřejmě, tak jak u nás rozhoduje zastupitelstvo, tak předpokládám, že o nich bude rozhodovat členská schůze, ale je to jejich interní věc, do které my nezasahujeme a musí se vypořádat sami s tím, jakým způsobem k tomu chtějí přistoupit, prodiskutovat si to, vybrat si variantu. My samozřejmě budeme potom respektovat ten výsledný stav, který tam je, ale nejsme momentálně oprávněni do něčeho nebo nějakým způsobem do toho extra vstupovat. Ale věřím, že se ten komplex povede převést. Prosím. Pan inženýr Strachota. Prosím vás, dvě věci. Několikrát teď, co jsem jel vlakem do Prahy, tak na nádraží mezi 6. a 7. a mám několik svědků, je tam lůza, která normálně otravuje lidi, chce po nich peníze, cigarety, jsou to dva svetovaný hoši, můžu vám říct jméno, kolegyně Lapková tam byla přepadená, můj syn tam byl přepadený, mě tam otravovali a dvě hnízda, které jsou tady v Hradci, dvě malý hnízda zločinu, jedno souvisí s tím, co asi říkal kolega Pumpr, to jsou za tou, jak se říká, ta černá díra na sídlišti tam u Jednoty, ty lavičky, tak tam ty feťáci sedějí většině, jsou tam ožralí, svetovaný a potom druhý hnízdo, to je jako něco šíleného. Jestli chcete něco vidět, co ještě existuje, tak se jděte podívat do Nonstopu tam nahoře u Slávie. Jo, to jsou prostě hnízda, kde tyhle ty zločinci se scházejí a potom v noci chodějí, škrábou po autech, to se ví. Slyšel jsem dokonce hovor toho jednoho, říkal, že jich udělal 6 za noc, takže tady ta lůza a já si myslím, že podáme asi informaci směrem k městské policii, aby tyhle ty místa začala navštěvovat, i když víte, jestli na to stěžovali obyvatelé tam toho bývalého kina a víceméně se s tím nepodařilo téměř nic udělat, protože buď to prostě bychom je museli vyhnat asi z města a pokud je vyženeme tady odtaď, oni se nastěhují jinam, jo. Jo, a ještě jedna věc. Hrozně rád jsem dneska kvitoval, když jsem jel po nábřeží, jaký máme krásný nábřeží, pohled nad Vajgarským mostem, jak se to tam vyřezalo. Pane doktore, dobrý. Díky.
Děkuju. Co se týče jak kdyby veřejného prostranství a veřejných prostor, kde dochází k shlukování, tak samozřejmě teď jsme i v rámci toho plánu chceme dát větší důraz, i jsme se domluvili, nastavil se i trošičku jiný model těch hlídek, aby se v těchto prostorách víc pohybovali. Ne vždy se dá zasáhnout tak, jak by to jsme si představovali. Samozřejmě, když se ty lidi shluknou přes den a třeba jenom sedí a neporušují předpis o pití alkoholu na veřejnosti nebo cokoliv dalšího, tak je to samozřejmě poměrně těžký je vykázat z tohoto prostoru, ale ta snaha tam je. Ve své podstatě každý den dostávám i svodku. Musím říct, že se snaží k tomu přistupovat. Samozřejmě nemůžou být úplně všude. Ty kamery ne vždy všechno vyřeší. Oni sice zaznamenají, v zápěti na to vyjedou, ale než se tam dostanou, tak kolikrát už se některé skupinky přesunou jinam. A možná jenom ve vztahu k tomu, tak jak to bylo popsáno, asi bych neházel všechno do jednoho pytle a zvolil bych trošičku jemnější, ale rozumím, kam jste cílil. Děkuju. Tak, nikdo další se nám už nepřihlásil, poprosím tedy o shrnutí dnešního zastupitelstva. Večer. Za návrhovou komisi konstatuji, že na dnešním 16. zasedání zastupitelstva města Jindřichova Hradce byl předložen a schválen program o 22 bodech. Teď k jednotlivým bodům. Body 2, 3, 4, 5, 6 bylo přijato usnesení, tak jak bylo navrženo radou bez diskuze. Krátká diskuze proběhla u bodu 7. Hlasováním bylo přijato usnesení navržené radou. V dalších bodech 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 nebyla diskuze a u všech bodů bylo také přijato usnesení navržené radou. Delší diskuze byla u bodu 15, tam byl podán protinávrh inženýrem Mrvkou týkající se bodu 2 tohoto usnesení s vazbou na stanovení nabídkové ceny. O tomto protinávrhu se hlasovalo jako první. Tento protinávrh byl přijat, tedy se nehlasovalo o původním návrhu. Diskuze proběhla dále u bodů 16, 17, 18, 19. U všech těchto bodů bylo přijato usnesení navržené radou. Rovněž tak u bodu 20 bylo přijato usnesení navržené radou. Po 15minutové přestávce byla diskuze na různá témata, například s vazbou na sport, bezpečnost ve městě a sociální chování, kriminalitu. A to je za mě vše. Děkuji za kvalitativní a vyčerpávající shrnutí dnešního zastupitelstva a tímhle zasedání zastupitelstva končím. Děkuji.